Tak, milí přátelé, vítejte dneska u dalšího semináře. Já jsem se na něho těšil. Dneska bude mluvit člověk, kterého znám od počátku jeho cesty víry. A seznámili jsme se spolu na biblické škole v Kolíně, což už je, je to blbé takhle říct, ale jako dávná hluboká historie. Když si to uvědomí, Martine, tak je to vlastně nějak, je to přes 20 let už. Co jsme spolu byli v Kolíně, takže opravdu to letí a já jsem rád, že si přijal to dnešní pozvání na ten seminář a budeme mluvit víceméně na téma, jak si vytvořit jakoby tým kolem sebe, je to tak, Dané? Jak si vytvořit tým a co je dobré, na co je dobré myslet asi, ale to nechám určitě na Martinovi. Takže všechny vás vítám, je fajn vás vidět. Já se omlouvám, mně nefunguje Zoom a všechny tyhle ty aplikace na notebooku, takže to všechno dělám na mobilu a mobil zvládne vždycky jenom 4 okénka, jo? Takže vás nevidím úplně všechny, ale všechny vás vítám. Jsem rád, že jste se připojili. A jestli bych mohl říct jenom takovou věc, my jsme nedávno měli tým a uvažovali jsme, jak dělat ty semináře ještě líp, než se dělají. A říkali jsme si, že bychom rádi od příště, pokud vám to nebude vadit, trošku prodloužili čas na diskuzi v tématu, který bude probíraný a který bude vyučovaný, aby jsme mohli jít trošilinku, nebo měli čas trošilinku jít do hloubky, jestli to jenom bude možné. Chceme vždycky tu diskuzi i připravit, i nějaké nástřelové otázky spolu s tím řečníkem, aby to bylo jakoby takové k tomu tématu, co by vám pomohlo třeba i rozjet nějaké myšlenkové pochody pro další otázky. Takže se na to moc těšíme. A teda jestli vám to nebude vadit, tak ty semináře budou o 1/4 hodinky další, protože se přidá k té 1/4 hodince na diskuzi, se přidá 1/4 hodinka, takže budeme mít 30 minut. Ale dneska bychom to teda ještě udělali postaru a jestli dovolíte, já teda začnu tím, že dám ten čas Pánu Bohu a pak už předám slovo Martinovi a těšíme se na jeho slovo a vyučování. Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti za to, že můžeme prostě spolu bývat i takhle přes Zoom, při těch z těch seminářích, kdy společně můžeme nejenom naslouchat tvému slovu, ale taky uvažovat o tom, jak přinést evangelium k lidem, kteří tě neznají, jak připravit možná i nějakou práci v nějakých městech a co je potřeba. Děkuji ti za jakoukoliv inspiraci, kterou nám si doposud dál a dáš třeba i dneska, i příště a kdykoliv jindy se spolu takto setkáme. Chtěl bych požehnat každému jednomu z nás, aby jsme měli otevřené srdce, aby jsme měli uši k slyšení. Požehnej Marťasovi, když bude vyučovat, ať se v tom cítí dobře a ať je to opravdu něco, co bude jakoby vycházet z toho tvého srdce, z těch zkušeností, které má třeba i on a v tom, jak ho ty samotného vedl, tak tě prosím, aby jsme opravdu i ten dnešní podvečer, večer už si spolu užili. Jsem ti vděčný za to, že můžeme být spolu. Amen. Amen. Martine, je to tvoje, děkujeme a těšíme se. Dobře, já děkuji, Romane, za důvěru a představení. Taky bych měl tendenci zomínat na naše roky na biblické škole, kam jsem přišel jako 3 měsíce věřící kluk, ale myslím, že bychom tím hodně zabrali náš seminář. Takže já si rovnou otevřu prezentaci a téma, které máme, je vytváření silné skupiny. A já chci na začátek zmínit něco, s čím nejvíc bojuju a co mě Pán Bůh stále připomíná, když se bavíme o vedení lidí. A když se dostaneme ke 3 bodům, kde každý má 3 body, tak prostě musím zmínit tuhletu věc. A možná, kdybyste si jinou neodnesli, tak si myslím, že je moc fajn. A to je moje vyznání, že mám rád lidi. Mám rád lidi a vidím, že v celé Bibli ten jedinec, ten člověk je stále to nejzvácnější, to nejdůležitější v Božím království. A protože 18 let vedu nějaké týmy na lokální, národní úrovni různého věku, sociálního složení, tak vím, že mnoho těch lidí a týmů mě štve, vytáčí, zraňuje, ponižuje. A během těch 18 let, tak jak jsem mnoho týmů zakládal a oni zároveň z nějakých důvodů končili, tak jsem se kladl otázku, jestli vůbec chci dále ještě lidi vést a řídit a další věci zakládat.
znova a znova se vracím k tomu, že nejde o tým nebo cíl samotný, ale jde o lásku k jednotlivci a Pán Bůh mě v Bibli neustále občerstvuje a ukazuje, že Bible je plná příkladů, příběhů, kde Pán Bůh pracuje s jednotlivcem, s malou skupinou u Nehemiáše, s malou skupinou u Ježíše, v novozákonních spisech, pak můžeme přejít k větším skupinám, když Abraham má tu svoji rodinu a máme tady Mojžíše, který vede velkou skupinu. Celý život mě Pán Bůh stále inspiruje příběhem různých mužů, kteří překonávají svoje zranění, své zklamání, jako třeba Daniel, když ztratí celou rodinu a musí odejít do jiné země, do jiných podmínek a on se obnoví a zase má ten svůj tým dvou kamarádů a pak vede skoro celou říši. Stále se vracím k tomu základnímu, že mám rád lidi, mám rád ty, co mě obklopují a chci, aby vždycky věděli, že pro mě to nejdůležitější nejsou různé vize, cíle, strategie, ale že důležité je každý ten jeden člověk, který se mnou se rozhodl jít za Bohem nebo tvořit nějaký projekt. Zároveň si myslím, že nežijem v jednoduché společnosti, je to můj osobní názor, že česká společnost ještě neumí úplně dobře následovat a že jsme se toho, komunismu ještě úplně dobře nenaučili, takže nemáme úplně důvěru v lidi, kteří jsou nad náma. A ta pozice těch autorit, mně připadá, že ještě stále máme kam jít, když cestuju v západním světě, tak si myslím, že nás čeká ještě určitá cesta. A proto být vedoucím v našich podmínkách není úplně jednoduché, ale přesto se jako společnost, jako církev někam posouváme. A já bych tedy s vámi chtěl sdílet tři body, které mě provázejí celý život. Ale chci ještě říct, že prožívám různým způsobem ve dvou rozdílných skupinách. A to je za A tým, že je rozdílně prožívám v týmu, který si sám vyberu. Třeba když jsem pracoval a pracuji v odboru mládeže, tak máme mnoho různých jako aktivit a já jsem si dlouhodobě vybíral lidi, se kterými chci pracovat. Když zakládáme novou církev, i tam můžeme použít tento aspekt, že si vybírám lidi podle nějaké chemie. A pak je to druhá zkušenost, kdy vstoupíte do nějakého sboru nebo se přestěhujete jako já a dědíte nějaký tým. Dědíte lidi, dědíte nějakou představu o vůdcovství, dědíte strukturu týmu, kde už je řečeno, ten je takový vedoucí, ten je takový vedoucí a vy v průběhu let zjišťujete, že to třeba vy vnímáte jinak. A jsou teda dvě odlišné zkušenosti, co se týká vytváření silné skupiny a to v závislosti na to, jestli si vybereme ty lidi od začátku a nebo jestli je dědíme a jdeme takzvanou revitalizací, což třeba já prožívám tady v Kolíně, že postupně revitalizuju místní myšlení, strukturu a zapojuju nové lidi, kteří přicházejí k Bohu. Ale přestože obě ty skupiny mají velmi odlišnou dynamiku, tak body, které jsem si připravil, prožívám na obou rovinách, ale zajímavý potom může být, pokud zjistíme, co jsme za skupinu, kterých je nás tady více, tak se určité body projevují v jiném období. Někde si můžu něco dovolit rychleji a někde pomaleji. A protože rád odpočívám, jak tady je citát, jestli to vidíte všichni, od Guillerma Preyna, tak on vedl církev, která měla přes 20 000 lidí, byl to pastor v Buenos Aires, byl několikrát v Česku, a já jsem měl možnost tam být a on řekl, že v týmu odpočívá. A to je moje základní definice týmu, že kdekoliv vytvářím nějakou týmovou roli, tak je to proto, aby jsme spolu mohli odpočívat a ne se spolu udřít. Přesto, když vejdu do mé minulosti, tak než jsem se prokousal různými zkušenostmi a není to jenom o tom, že lidé třeba v Česku neumí úplně následovat, často je to o tom, že my sami jsme nevyšli žádné leadershipové školy o týmovém vůdcovství, my všichni to děláme nějak za pochodu a já jsem v životě udělal mnoho chyb, které mě v podstatě tuto téma naučily a já jsem dříve mnoho lidí hnal k výkonu, aniž bych si to sám uvědomoval, ale dneska
jednou z těch odů se vyjádřím i k tématu výkonu. Takže rád odpočívám a čím jsem starší, tím potřebuju častěji odpočívat. A když pracuji v týmu a nesnažím se všechno dělat sám, protože to sám přece udělám nejlíp, znáte to? Jestli někdy věci, když je uděláte sami, tak prostě jsou lepší. Tak ale přesto všechno, pokud se naučíme tvořit silné týmy, tak můžeme více odpočívat. A to mám rád. Takže jste připraveni? Jdeme na to. Takže mé tři body budou vztahy a důvěra, jak zajistit týmům rozvoj a jak jasně komunikovat. Jo. Znovu tady mám citát, že lidé jsou náš nejcennější poklad a pokud to tak je, tak je potřeba si je velmi hýčkat, aby s námi chtěli žít, aby s náma chtěli tvořit, sloužit. A mám jednu oblíbenou knížku, to se jmenuje Výhoda od Patrika Lencioniho. On je křesťan, ale ta kniha se prodává lidem mimo církev a ta výhoda říká, že někdy investujeme do všech různých programů, projektů, team buildingu. Celá ta kniha je jenom o tom, jak vytvářet kulturu, kde jedinec rád žije. Jo, týká se to práce, ale může to být i o církvi. Když máme poradu, tak lidé se těší na poradu, těší se na službu, těší se do církve. A to by měl být výsledek naší týmové práce, že lidi se těší na porady a na ten čas, kdy trávíme spolu, ať už tam děláme cokoliv. Takže první bod, vztahy a důvěra. Mám tady zase u každého tři body. A pro mě bylo a je vždycky důležitý neformální čas, že spolu nesloužíme v týmech, ať už je to v týmech národních, Christfestu, Aumaku, anebo toho zboru. Není to jenom o práci, ale vždy jsem chtěl lidem ukázat, že mě zajímá jejich osobní příběh, jejich osobní život, co prožíváš, co ti Bůh říká. Jo? A zjistil jsem, když se ptám různě po republice, kdo se za tebe modlil naposledy. A často dostávám odpověď, no třeba půl roku mi nikdo nepožehnal. A myslím, že je stále jako velký kredit, když spolu trávíme jako s lidma v týmu, prostě přátelský čas, když jdeme na kafe, na oběd, pokud máme společný zájem, kamarád se mnou chodí na zápasy MMA, což je zajímavý koloníček, někdo může s Romanem jezdit na kole. A takže pro mě základní v těch důležitých týmech, ať je to staršovstvo, nebo ty hlavní týmy, nebo ty omakovský, že hledáme způsob, jak často spolu trávit neformální čas, aby jsme měli pocit, že spolu nespolupracujeme, ale že spolu žijeme a spolupracujeme. Časem, pokud máme rodiny, tak samozřejmě se to trošku zkomplikovalo, a to budu mít úplně bod na závěr, jak rozumět různým životním etapám, ale je pro mě dneska důležitý, aby děti nevypadly z rytmu, aby nebyly přítěží. A proto si hledám dneska spolupracovníky a přemýšlím, jak starý má děti, jak to můžu propojit, jak naše děti se můžou stát přáteli. A tyto různé aspekty různých životních etap taky považuji za důležitý v tom neformálním čase, aby když tu máme nějakou přátelskou návštěvu, aby děti nemuseli jít do pokojíčku, ale aby i oni řekli, přijdou Koudelkovi, řekni, ať přivedou Matěje, to je skvělý, že tady jsou. A proto třeba pro mě důležitý pro výběr různých spolupracovníků jsou i ty rodinné aspekty, co na to Anželka, co na to děti. Pokud je to jen trochu možné, tak na to brát ohled. Takže lidi v mém týmu, ne vždycky je to dokonalé, ale snažíme se spolu mít nějaký neformální čas. Někdy máme porady v restauracích, v kavárnách, aby jsme se prostě na to mohli těšit a aby lidi neměli v mysli, ejda, zase nějaké setkání, co je, že by to skončilo, ale kéž bychom tam chtěli zůstat díl. Druhý bod, pro mě taky důležitý, vytvářet prostředí důvěry.
příliš často vidím různé lidi, kteří přímo příliš kontrolují, ať už z důvodu perfekcionismu nebo z důvodu, že mají nějaký pocit, jak by to mělo být. Ale tím, že v té církvi je to všechno dobrovolnická činnost, tak já vidím, že někdy je důležitější vytváření prostoru důvěry, i když trošku očekávám, že tam budou ty chyby, než snaha o tu perfektní práci. Protože pokud ten člověk se nebude cítit důležitý a významný a důležitou součástí našeho týmu a bude mít pocit, že to furt dělá blbě, tak v té naší dobrovolničině církevní pak lidé nevydrží úplně dlouho. A také si v závěru řekneme, že ti mladší jsou velmi neodolní a nevydrží s námi dlouho, pokud necítí důvěru. V Bibli vidíme, a to mě taky ozbuzovalo, že Ježíš dal Jidášovi důvěru, který ho taky zklamal, a i to byl jeden čas pro mě velkým ozbuzením, že i Pána Boha prostě lidi zklamávají, když mají důležitou funkci, a pokud to zvládnul on, musím to zvládnout i já. Čerpám z toho sílu a proto já radši, když potkám člověka, který chce zapojit do nějakého mého týmu, tak mu radši dám důvěru, aby tu oblast převzal a zkusil jí vést podle svého, a potom mu dám zpětnou azbu, spíš než mu vysvětluju, musíš to dělat takhle, a vlastně mu vyjadřuju, že vím, že ještě není úplně dokonalý, tak mu to všechno snažím předem nalajnovat. Může to být i o stylu vůdcovství, ale já radši lidem dám důvěru, pojď do toho. Jo, příklad, máme tady jednu dívku v Kolíně a ona má ráda kreativní věci, má ráda systematickou práci, používání různých programů a nechtěla být vedoucí. A já jsem ji pozval do týmu s tím, že neměla žádné zkušenosti s vedením, ale protože ten tým byl nový a členové týmu byli sami buď zkušení nebo mladí lidi, tak jsem jí požádal, ať to spolu zkusíme, s tím, že každý týden nebo 14 dnů budeme mít jako coaching nebo nějaký účetnický rozhovor. A vím a vyjádřil jsem jí důvěru, Johy, i na to máš, jsi velmi šikovná a já v tobě chci posílit ty dovednosti vedení práce s lidmi a budeme si po každý poradě dávat zpětnou vazbu a budu chodit tak dlouho na porady, než zjistíš, že máš sama jistotu je vést sama a vést svůj vlastní tým. Ty chyby se děly a dějí stále, ale protože ona cítí, že nad ní držím ruku a dávám jí důvěru a před týmem jí stále jako chválím, i když říkám, že ne všechno je dokonalé a vytvářím tu atmosféru, ty důvěry i na tom týmu, jestli vzájemně ozbuzujeme v tom, že prosteme, tak ona už ten tým vede rok a dokonce, když teďka půjde studovat do Vídně, tak je tak nadšená, že ho povede i z Vídně, protože v době covidové jsme se naučili, že všechno je možné. Důvěra. No, hodně lidé se mnou sdílejí, že se nachází prostředí nedůvěry, neustále jako kontroly. A za mě osobně prostě dávat lidem důvěru a pak je vést k reflexi, i když vím, že to bude ty chyby obsahovat, je způsob, který mě vyhovuje a lidi to motivuje k růstu. Třetí bod se opakuje poslední dobou velmi často, nebo tak ho slyším, ale je to umění děkovat a oslavovat. Protože i ta kniha Výhoda mluví o tom, že pokud lidem nebo v tom našem dobrovolnickém prostředí chceme po nich často hodně práce a někdy i opakované děkuji, vážím si tvé práce, je lepší to říct během toho měsíce 15krát, než to říct jednou, jo? Protože lidé těch úkolů drobných dělají dost. A poděkovat konkrétně Johanko, koukal jsem na zápis, je perfektně udělaný zápis, jo, jsem moc rád, že tu budeš zodpovědně. Speciálně konkrétní ochvala a drobné dárky, kupon za 100, za 150 korun.
Slyšíte hluk z ulice často, nebo je to přijatelné, kromě motorky? Teď poprvé jsem slyšel. Dobře. Takže lidi a jiný dar tlumí hněv, říká přísloví, a i když je to myšlený na trošku náročnější situaci, tak prostě dárky, projev vděčnosti, nemusí to být velká věc, lidi velmi potěší. A pokud si zjistíte 5 jazyků lásky, jak vaši lidi fungují a co je pro ně ocenění, tak prostě to tam potom cinká a mají radost z nějakých momentů ocenění. Jo? Plus umění oslavovat, snažím se každou větší věc, která se stane, tak pokud nebyl covid, tak jsme měli nějakou party u nás doma, 15-20 lidí, když jsme v Omaku končili projekty, vždycky musela být, když byly 3 porady, tak 4. porada byla jedna velká party na 7 hodin, kde byla spousta jídla, vděčnost, projevy, konkrétní děkování. A ty vztahy a důvěra, to prostě tím vytváříte kulturu, kde lidi chtějí být, když je konkrétně chválíte a oni s váma můžou trávit večer dobrého jídla, třeba i vína někde. Takže ten první bod pro mě je vlastně vytváření atmosféry. Jo? Když lidé vejdou do vaší přítomnosti, vašeho týmu, a já bych řekl, že pro mě to bylo dlouhé trápení, protože jsem dlouhou dobu zjišťoval, že lidi se mnou sice rádi spolupracují, ale cítí se unavený, že prostě, že nemají to moje tempo. A já dlouhé léta jsem se snažil přijít na kloub tomu, proč ti lidé jsou unavení a jak to vytvářet tak, aby se cítili rádi, aby rádi chodili na porady. A ta oslava, dárky, to vytváření atmosféru důvěry a trávení neformálního času je pro mě nějaká ustavičný způsob, jak pracovat tak, aby lidé chtěli být v mé blízkosti, a to, jestli to úplně funguje, se musíte zeptat už jich. Rád bych si mazal med kolem pusy. Tak se o to snažím a mě osobně to baví. Takže to je můj první bod. Druhý bod je prozvoj. Ať už to byly týmy Omaku, kde najednou před váma stojí 5-7 lidí, kteří nadšeně chtějí něco dělat, nebo je to v Kolíně při revitalizaci, kdy lidi řeknou, tady máš zaběhnuté vedoucí, a říkám si, no a co vlastně umí? Jsou to podle Axwella vedoucí první úrovně, druhé, třetí nebo čtvrté? Jsou to vedoucí, který umí vést malou skupinu, nebo jsou to vedoucí vedoucích? A protože mám rád osobní rozvoj, tak jsem se naučil používat mnohé nástroje. Tady je můžu jenom nastřelit pro pracovní, pro týmovou dynamiku. Používám tým Belbin. V církvi si vždycky šikne test duchovních darů. Poslední dobu, protože to je odarní, řeším s lidma hodnoty. Takzvaný Dark Side, což je zajímavý křesťanský test, který na 5 biblických osobnostech ukazuje, čím nás život jako negativně ovlivnil a jak se to projevuje na současnost, takový pastorační test a takový ten nejobecnější z těch personality. Takže já obecně se v každém týmu snažím vést porozumění, jak nás Pán Bůh obdařil, protože dneska ty nástroje máme, tak aby každý si mohl na sobě udělat. A třeba u Belbinového testu, který řeší týmové role, mám ať už Chrisfestu nebo tady Sboru tabulku 16 lidí. A když někdo jde vést nějaké lidi, tak mu tu tabulku ukážu a říkám, teďka si bereš do týmu toho a toho a nikdo z nich není dokončovatel. Takže máš vlastně tým, kde bude chaos a bordel na konci, protože nikdo z vás nemá ochotu, touhu a radost z dokončování věcí. A lidi tady ty zkušenosti vždycky prožijou nakonec. A pokud je můžeme vyzbrojit základními testy, nebo tak to mám já rád, když můžeme lidi seznámit s tím, že každý od Boha máme různé dovednosti, které máme rádi více a méně, vždy mi to ušetřilo mnohé trápení a několikrát v životě jsem ty testy přímo ignoroval, protože jsem si řekl, ten člověk to dožene nějak jinak a někdy mě to stálo dokonce i několik set tisíc
Já jsem špatně určil člověka a přitom jsem to věděl, vyučuju to, ale risknul jsem jedný specifický činnosti člověka, který na to neměl, i když se tvářil a řekl, já se budu snažit, a stálo mě to opravdu hodně úsilí to napravit. Takže používám nástroje pro seberozvoj, tak jak je toho ten člověk schopen, lidi 40+, velmi brbláj a práč a to, k čemu to potřebujeme a mladí lidi to velmi milují, říkají, nemáš ještě nějaký test? Takže různé generace se k tomu staví různě. Pak druhý bod je společný rozvoj. Snažíme se tady v Kolíně dvakrát ročně přečíst spolu jednu knihu a pak na to máme s 12 lidmi společný studijní den, aby jsme si vytvářeli společné uvažování. Speciálně, když máte lidi z různých prostředí, kontextů. Já jsem přišel, teď jsem přišel lidi z CBčka, z KSka, ze Slovenska, z Ameriky a teďka všichni utvořili takový nekompaktní cosi. Takže jsme začali spolu si vytvářet společné vidění, co je to učednictví, co je to duchovní život, jak používáme duchovní dary, co je to evangelizace. A ten způsob, jak se společně rozvíjíme, je dvakrát ročně máme knihu, nad kterou diskutujeme, jednou ročně společně vyjedeme do nějakého zahraničního sboru, jo, ne vždy je to ta stejná skupina, ale je tam nějaká zahraniční třídenní, čtyřdenní zkušenost. Potom každý klíčový vedoucí, který vede jiné lidi, má za úkol to samé udělat se svým týmem, že dítě jede na nějakou českou konferenci a třikrát ročně máme ve sboru nějakého hosta specifického, který nám pomáhá tvarovat naše myšlení v konkrétních tématech. Třetí bod v rozvoji je rozmanitosti, jak píše Nový zákon apoštol Pavel, že máme rozličné dary, ale toho stejného ducha. A já jsem se naučil milovat rozmanitost, i když ne každý to má rád, protože ať už máme různé lidi z pohledu temperamentu, máme ty sebepřesvědčené choleriky, máme ty detailní melancholiky a já pro každý tým, který někde zakládám, tak jakmile ho někdo vede, tak se snažím se ho ptát, máš tam obsažený všechny ty role, máš tam nějakého myslitele, nějakého stratega, podle toho, čeho se ten tým zabývá, tak se vždycky snažím, aby tam byla rozmanitost. Co se stane, když rozmanitost není? Byla jedna mládež na severu Moravy, teda, pardon, na Slezsku, a oni furt dělali věci stále stejně dokolečka, rok, dva, tři. A říkali, my hrozně moc chceme dělat věci nově, ale my prostě neumíme nic vymyslet. Tak jsme si udělali několik testů a ty testy nám řekly, že ten tým absolutně postrádá inovátory. Někdo, kdo vidí věci out of box, někdo, kdo přináší nový nápady a ty testy přesně odhalily to, co oni prožívali. A tam to nebylo o tom, že oni by nechtěli, ty lidi prostě, jich tam bylo 20, ale přesto to byli samí jakoby realizátoři, sami jako přátelé, oni spolu hrozně rádi byli, hrozně rádi spolu něco dělali, ale vlastně dělali to furt stejně a nikdo jiný tam nepřicházel než oni, protože to nebylo zajímavé. A oni si jenom najmuli člověka s darem inovace nebo kdo má kreativní nápady, řekli mu, co mají na srdci, co jim Bůh říká, co v tom městě mají tvořit a dali to do toho člověka a ten člověk s tím darem jenom vyplivnul možnosti, takovou touhou můžou prakticky udělat. A v podstatě oni během 2 měsíců začali tu mládež, tenkrát byla mládež dělat jinak a ta mládež začala růst, protože začala dělat s tím potenciálem skvělých vztahů a to touha Bohu sloužit s těmi novými nápady, to získalo velkou dynamiku a ta mládež začala růst a všechny to bavilo. Takže pro mě velmi důležité rozmanitost. Nebát se, že lidé mají rozdílné pohledy, ale potřebujeme tvořit kulturu jako úcty, že jiný názor není pravdivý názor, je prostě jiný názor a na všech poradách se snažím vytvářet to bezpečné prostředí,
aby lidé mohli sdílet a obohacovat se a mít úctu k pohledům jiných lidí. Někdy to není úplně jednoduché, ale věřím, že to je ta krása Božího království, která je přirovnána k tělu, ne k hlavě nebo k ruce, ale k celému tělu a fungování celého těla, tak kreativní a dokonalé, přitom tak rozmanité, že se rád z tohoto příměru znovu učím, že se chci taky obklopovat rozmanitými osobnostmi. Takže pro mě druhý bod pro skládání týmů, které dobře fungují, je, že používám nástroje pro to, aby lidé věděli, co od sebe mají očekávat, co mají ode mě očekávat. Jo, já nejsem to kočovatel, ale říkám, pokud se neobklopím lidma, kteří rádi realizují mé myšlenky a dokončuje, tak za mnou po několik let byl chaos, bordel a matek. A já jsem se to musel sám naučit a obklopovat se lidmi, kteří mají dar, který já nemám. Je zažívání společného rozvoje, aby jsme měli společné myšlení, čteme společné knihy, jezdíme na společné zahraniční výjezdy, můžeme dělat i české výjezdy, jsou tam nějaké konference a host ve sboru a nebát se rozmanitých pohledů a zkušeností. Poslední bod, myslím, že jsme v čase, Dané, ještě. Jsme čili později než 8, že? A to je velká výzva, speciálně v dnešní době, kdy je to tolik, jako každý tým má své specifika, sbor má specifika, všechno takové jako složité, tak pro mě vyrůstající důležité téma je jasná komunikace. A já v tom třeba nejsem moc silný a proto tady žádám různé lidi, aby mi omohli v tom být jasný. Takže já třeba osobně mám i copywritera, když chci sboru sdělit něco důležitého, tak to předně pošlu copywriterům, který mi třeba ze začátku na půlku textu napsal, já vůbec nevím, co chceš říct, ale jako vůbec nevím. Tak jsem byl velmi frustrovaný a znova jsem si říkal, jsem to vykašlo, ať to dělá někdo jiný, někdo zkušenější, neumím se ani vyjádřit. Takže pro mě být vedoucí různých týmů znamená neustálá ochota se učit něco nového a proto teda pro jasnou komunikaci tady mám opět 3 body. Jednak je to použití nástrojů a definování zapojení lidí. I nástroje, jo, znáte to možná, kdy byla doba, kdy jsem otevřel telefon a přemýšlel jsem, kam mi tam napsali ten úkol. Je to na Instagramu, na Facebooku, na WhatsAppu, v e-mailu, v druhém e-mailu, v normální SMSce, anebo ještě někde jinde. No a během let mi začalo úplně hrabat. Protože když pak v EDT těch týmů třeba 8, jo, 4 v OMAKu, 3 SBORu a máte něco dohledat, tak já měl chuť rozbít jako telefon. Takže mladí lidi postupně přišli s tím, že je důležitý usměrnit pracovní a služební komunikaci pouze na jedno místo. A je jedno, jak si to kdo určí, ale ty nejsoučasnější, nejpoužívanější je třeba Slack, což je jako komunikační nástroj, s mnohými rozšířenými dovednostmi. Je to samozřejmě Google Drive, složka, kde se nahrávají všechny možné data, fotky, případně sdílené tabulky. Všechny zápisy dneska děláme online. Jo? Kdokoliv byl na nějakém setkání, musí to najít prostě online, když bude v Jižních Čechách u přehrady a omene se, že potřebuje něco zkontrolovat z telefonu, musí to být dohledatelné online. Opět bych mohl říct, lidi 40-50+, velice těžko se jim k tomu přizpůsobuje, ale pokud chceme mít ve sboru mladé lidi, je potřeba prostě překonat svoji komfortní zónu a nejsou ty rozhovory někdy jednoduché v zapojování systému, ale pro dnešního mladého člověka to jsou úplně samozřejmé věci. Takže používání různých komunikačních nástrojů, zmiňuji tady ještě Trello, ale tím vás nechci úplně děsit, ale s mladýma lidma Trello používám a to je taková hromadná nástěnka, kam připisujete různé projekty, úkoly, hotovo, nehotovo. Jenom zmíním, že něco takového existuje. A když jsem teda přidal i to
i ty úvazky. Jasná komunikace, možná by se to hodilo trošku někam jinam, ale dnešní lidé se úplně a neradi zapojují dlouhodobě. Zjistil jsem, že roční závazky jsou pro mnoho lidí uchopitelnější, než když se zeptám, chtěl bys být staršovstvu, chtěl bys být v tom a v tom týmu. Lidi se radi angažují, protože mají pocit, že neví, co bude. A proto rád pracuju s ročními úvazky, kde ty lidi nakonec stejně jsou třeba 2 nebo 3 roky, ale je to jasně definovaný. Jo, Mirko, zavázala se ještě na 12 měsíců, kdy se zavazuješ k tomu, k tomu a k tomu, a kdykoliv ucítíš, že jsi v nové životní etapě, tak po tom roce je možné si dát pauzu. Jo, myslím si, že u nás lidi úplně neumí odcházet, a proto od počátku jsem tady zavedl kulturu, že je přirozené přicházet a je přirozené odcházet. Druhá ještě související věc je míra služby, protože lidi, jak je dneska toho hodně, tak jsou často unavený a máme takové pravidlo, které taky rok a půl komunikuju, a ještě se to úplně nesedlo, ale už se na to lidi začínají zvykat. A to je to, že máte maximálně jednu hlavní službu, třeba můžete být vedoucí chval a můžete být člen, který vaří kávu v kavárně, ale nesmí toho být víc. Jo? A nebo nejste hlavní edoucí, ale jste edoucí, třeba jste v kavárně, vítáte ve welcome týmu a děláte grafiku. Jo? Tam můžou být maximálně 3, ale opravdu menší úvazky, protože speciálně lidi mezi 20-30 lety, jak už jsem na začátku vtipkoval s Robanem, se tváří, že jsou pořád unavený. A stalo se mi, že i když jsem jim řekl, nedělej to, tak si dej pauzu, tak oni to dělají, protože tě to baví, ale nakonec vám to můžou i vyčíst. A mě to zpětně vyčetl jeden kamarád a řekl, když jsem byl s tebou, tak jsem byl furt unavený. Řekl, já jsem ti říkal, že máš dělat jenom 2 věci, tak jsi mi to měl přikázat. Ty jsi mi to nepřikázal, ty jsi mi to dal jako možnost a tím ses o mě špatně postaral. OK, dobře. A proto dneska se snažím jasně komunikovat. Jseš tady S-bodu zapojený, ještě teďka potřebuji dělat tabulku, abych viděl, kde kdo je. Ale lidem říkám, musíte mít ze služby radost. Jo? To, že sloužíte Bohu v nějakém týmu, ve chvíli, kdy je to pro vás frustrace a trápení, tak to přestaňte dělat. Jo? Já pro vás chci, aby to pro vás byla radost a ze zkušenosti, až bych řekl celosvětové, je potřeba pracovat na méně projektech s větší intenzitou, než na pomáhám tady a tady a tady a tady. Stává se mi, že odkávám v omaku lidi, kteří v 25 letech jsou přetížený, jsou vyhořelí, protože prostě nedomýšlejí, že když pomáhají na 5-6 úrovních nějaké dobrovolnické službě, tak to tělo prostě to nevydrží dneska dlouho. Takže snažím jasně komunikovat i míru zapojení. To, co mladí lidé taky mají hodně rádi, jsou ty různá prostá slova a vyjasnění, jakou máme vizi, proč děláme to, co děláme, jaký máme hodnoty, kulturu. A to je samostatné téma na celý seminář. Myslím, že jsem to někdy viděl, že už se to probíralo. Ale protože mladí lidé bývají často přetíženi různými nabídkami, tak se ptají, proč. Proč bych to měl dělat? Proč mám chodit v neděli do církve? Jo? Proč u mě chceš to a to? A chtějí mnohem víc věci vysvětlený, definovaný a často pak chtějí i jak. Dobře, chápu proč a teď řekni prostě jak. A já se dneska učím, když mi to taky není úplně vlastní, psát job description, opisy různých funkcí, popisy týmu, tento tým, jeho cílem je toto, dítě tady proto a proto. A protože mladý člověk má před sebou moudrost celého světa, ale někdy neví, jak tu moudrost použít, tak jim velmi pomáhá, když ty věci máte definované, protože oni rádi vyčítají, když se jim něco nedaří a rádi řeknou, já jsem nikdy pořádně nevěděl, co mám dělat a ta služba pro mě byla jako nečitelná. Takže
dorůstám do toho psát takové jednoduché, ale jasné popisy, co tato služba znamená a na těch setkáních to připomínat. Jo. Jovanko, která má na starosti v misijní práci vztah s veřejností, kreativní tým, děláme to proto, proto a proto. Připomínat jim jakoby ten těžší obraz, hodně to na ně působí. A s tím v podstatě docházím do té poslední části, která souvisí s tím obrázkem dole, ta rozdílnost generací, že pokud chci mít v týmu mladé lidi, tak oni potřebují některé věci, které jsem třeba já dříve nepotřeboval a pro ně jsou velmi jako důležité, což je práce s těmi systémy, Slack, Trello, jo, Google Drive nebo ty osobnostní prozvoj, mají to hodně rádi. Dohledatelné zadání, zápisy, to mají teda rádi starší, že jo. A mladí lidé hodně se vrací ten trend toho účetnictví, protože ať máme pocit, že už jsou dospělí, zkušení a musí si v životě poradit sami, tak podle, teda bych to komplikoval, ale mluví se dneska o nové vývojové etapě Emerging Adulthood. A tam mluví o tom, že mládí nekončí v 19 do 20 letech, jak se odnes myslelo, ale že vlastně dospělí jsou dneska dětmi do 25 i 30 let. A proto vyžadují, touží, dneska bychom měli touží po účetnictví. Někdo, kdo by jim naslouchal, kdo by jim pomáhal s běžnýma aktivitama v životě, se vztahama, třeba takový seminář o komunikaci, jo, mladí lidé úplně to milují, protože oni vlastně neumí komunikovat, oni jsou zvyklí v těch bublinách na sociálních sítích psát instantně a když se pak setkají s problémem, tak jejich nejběžnější reakce je útěk. Mladí lidé hrozně rychle utíkají, neumí čelit stresu a rozdílnost generací je pro ně strašně důležitý téma v týmové práci, protože ty generace si často nerozumí a přestože se můžou respektovat, tak je to hodně pomáhá, tak ten velký hlad po učednictví je jedno z řešení, že oni mají přístup k celému světu, ale neví, jak to použít. Potřebuji mnohem víc pomoc, než jsem potřeboval v 25 já. A já se nesnažím je za to kritizovat, obrát to jako fakt a využít tu možnost a ten hlad toho, že oni chtějí, aby je někdo vedl, protože se cítí ztraceně v tom širém světě. Takže rozdílnost generací, důležitost jejich reflexe byl třetí bod v jasné komunikaci. A poslední, už jenom na minutu, vnímání životních etap. Jo, sám jsem teďka, je mi 41, mám 3 děti a vidím, jak moji rstevníci pořád jeden, všechno má vysoký tempo s přicházejícíma dětma. Málo kdo z nás pomaluje. A když se vracím na začátek, že v týmu chci odpočívat a že mám rád lidi, tak abych dlouhodobě zvládnul zakládat a vést různé týmy, ať už ve sboru nebo v paraci nebo v různých církevních organizacích, tak potřebuju si taky uvědomit, že mám nějaké životní etapy, kdy mám více energie, kdy mám více dětí v nějakém věku a chci se v každou tu etapu zamýšlet, jestli tempo, do kterého jsem nastoupil, je snesitelné, jestli odporuje dlouhodobost, dlouhodobé dosahování cílů. A musím to prostě na závěr zmínit. Zamýšlejme se nad tím, v jaké jsme životní etapě a co nám to říká o týmovém vedení. Jo, dneska s Idou nejsme schopni hostit tolik lidí v neděli na oběd, protože jsem v neděli úplně hotový. Přijdu v podstatě domů, 2 hodiny pležím a pak se probouzím a přemýšlím, co dál. Ale kdysi u nás v neděli vždycky byl někdo na oběd, každou neděli a bylo to úplně normální. A protože máme děti v nějaké životní etapě, tak se snažíme vnímat jejich potřeby a každých nějakých 5 let se snažím přemýšlet, jak přenastavit to
tu tvoji týmovou roli, aby moje rodina stíhala to tempo se mnou. Tady mám nějaké věci k učitnictví, ale to už přesahujeme. Takže to, co jsem chtěl vám já dneska sdělit, je, že sám neustále bojuji o to, abych především miloval lidi, aby to nebyla služba a dřina, ale aby to byla služba a radost. A lidé jsou to nejvzácnější, co máme. A je potřeba jim to připomínat, že máme rádi, oceňovat to, slavit s nima úspěchy, jezdit s nima na výlety a být s nima v těžkých životních situacích, pokud to je třeba. Jo, tři body, které jsem chtěl sdělit, je budování vztahů a důvěry, je říct lidem, jaké možnosti pro rozvoje tomu týmu, těm týmům nabízíme a učit se jasné komunikace, protože lidi jsou dneska tak přetížený, že jsou schopni vám po telefonátu říct, že jste to nikdy neřekli a že žádný rozhovor nebyl. A proto se snažím neustále přemýšlet, jak komunikovat tak, aby lidi věděli, co se naplánovalo, udělalo, kde ty věci jsou, kde je můžou dohledat a cítili se dobře informováni. Takže tolik myšlenky za mě, Dané, Romane, je to vaše. Tak, Martine, moc děkujeme. Je mě slyšet, jo? Moc děkujeme. Já, jestli se nebudete zlobit, já jsem chvilku, když Martin mluvil, přemýšlel, jak máme jakoby zaběhlé, že teď by byly nějaké modlitební skupinky, kdybychom se za to modlili, ale říkal jsem si, jestli to nebude vadit, že bychom teď, když to máme čerstvé, to téma, že bychom spíš udělali tu čtvrthodinku té diskuze a pak možná z té diskuze vzniknou nějaké modlitební témata a myšlenky a tím bychom vlastně jakoby ten dnešní večer uzavřeli. Je to takhle v pořádku? Souhlasíte s tím? Jo? Jo. Dobře. Tak teďka budeme mít čas, kdy se můžete ptát Martina na otázky, které vám vyvstaly během toho, co vyučoval a myslím si, že z toho třeba i vznikne, že se můžete za takovokoliv jiného, který třeba bude nějak reagovat nebo bude mít nějakou otázku. Ale já bych se Martina moc rád zeptal na jednu věc na začátku. Já jsem měl, jakoby, mám několik těch otázek, ale první je, protože jde vidět, že Martin je hodně s mladými lidmi a vede službu mladým, takže i spoustu myšlenek bylo jakoby začínal mladý člověk potřebuje. A já myslím, že nevím, jak je to v jiných zborech, ale myslím si, že ve většině zborů, které znám, nebo ve spoustu zborech, které znám, i v tom našem regionálním zboru, poslední možná rok, dva, možná tři, když teďka byl ten covid, ale furt přemýšlíme nad tím, jak dostat mladé lidi do staršovstva a jak omladit vlastně ten tým vedoucích církve. A protože jsme si uvědomili, teď jsme měli regionální staršovstvo a Tomáš Hasmanda tam vypsal, kolik kdo z nás má do důchodu, jo. Tak já a Tom Galda jsme v pohodě, ale třeba Tomáš Hasmanda má 10 let a jiní kluci měli třeba 11 let, jo, do toho. A já si pamatuju, když jsem přijel do Valmezu z Havířova, tak prostě jsme byli mladí hejsci, můj starší syn měl rok a všechno jsme byli mladí, ale vlastně ten čas utekl tak rychle, že jsme zestárli a teď hledáme a modlíme se, aby jsme mohli ten tým nějak omladit. Je třeba, když ty by si, Martine, přemýšlel nad tímhle s tím tématem, nějaká myšlenka, něco, jakby čeho se držet, nebo jak se vlastně dívat okolo, protože někdy opravdu ten mezigenerační střed nebo vnímání úplně nebo jinak toho světa, služby a tak, je takový, že i ty naše hodnoty pro vedoucího jsou prostě trošilinku jiné, než jsou jakoby dneska, jo? Protože ten trend je jakoby jiný. A my jsme se kolikrát během té diskuze zhodli na to, že zatím nikoho nevidíme a hrozně rádi bychom viděli. Jo? Když by ty si byl vystavený takové věci, jak by si přemýšlel, jak by se zdíval okolo sebe? Řeknu, to jsem třeba udělal v Kolíně, protože v Kolín, že jo, tady máte biskupa, andělka biskupa, zástupce biskupa, dalšího zástupce biskupa.
A já osobně jsem předně nejdřív změnil strukturu, že pro mě s aršovstvo je takový poradní orgán, strážci vize, takový ty vyzrálí, se kterýma někdy ty mladý mají jako problém být, jakože tam jsou ty rozdíly třeba velký a sbor stavím na takzvaném, jako mám, nezní to vůbec sexy zatím, jo, je to tým vedoucích skupin, ale mám nějaký prostě tým, který je složen z těch, kteří opravdu ten sbor vedou nebo řídí, který se schází mnohem častěji a tam není problém ty mladší přizvat, ale jsou tam vždycky zástupci za nějakou oblast. Takže to je jenom opis toho, jak jsem to udělal v Kolíně, že jsme změnili strukturu tak, aby lidi nemuseli hnedka do staršovstva, ale ta výkonná moc prostě přišla na ještě na jeden tým a to staršovstvo řeší jenom ty prostě velký rozhodnutí. A jinak nevím, jestli i myslím jiný bod než ten, že třeba s těma mladýma lidma trávit čas, snít s nima a přemýšlet o božích vizích, cílech, o tom, co Pán Bůh sní. Já se vždycky ptám, co Pán Bůh sní o tvojí generaci? Co tam chystá? Co tam dělá? Řekni mi to. A vždycky jim říkám, tvoji generaci nezachrání Roman Povala ani Tomáš Hasmanda. Tvoji generaci zachráníš ty, Pán Bůh vás prostě volá, jo? A já se snažím s mladýma, a tím je 30 nebo 20 nebo i níž, tak se jich ptát, co s tím uděláme? Co s tím uděláš? Co s tím plánuješ? Jak to v tvém sboru, jak se scházíte? Jak to jako připravujete? A když jdeme tady ty jako intimní rozhovory, kdy oni si uvědomují, že vlastně Tomáš Jasmanda asi není zodpovědný za evangelizaci 20-letých kluků a holek, tak začínají jako, aha, to mě jako nenapadlo, že to je vlastně můj úkol, jo. Takže já se s nima o tom snažím jednak jako mluvit, pej tam s nima a pak se ptát, co s tím uděláme, co potřebuješ, co pro tebe můžu udělat, jako jo. A vlastně já dneska říkám, že problém nejsou starší edoucí a starší pastoři, ale určitá neaktivace mladé generace, na kterou je potřeba se opravdu zaměřit, protože oni nemají problém utíkat. Zatímco mnoha mých lidí z mých generace říkají, no v tom sboru mi to třeba úplně to není můj šálek, ale prostě já jsem se tu narodil, já tomu dám ten život, já prostě budu bojovat, aby se ten můj názor prosadil. Jo? Mladý člověk řekne, co já tady vlastně dělám? Hotovo, konec, čau. Jo? Takhle oni to prožívají, umějí rychleji utíkat, než přemýšlet a můj ten je sednout si s nima, plehnout a říct, co Pán Bůh sní o tvojí generaci, co s ním prostě uděláme. Jo, my si fakt uvědomujeme, že nejenom omladit jakoby ten tým vedoucích, ale že nastává taková éra, kdy musíme začít přemýšlet o tom, že budeme předávat sbor nebo region. Jo? A to je ještě mnohem víc, než to, že přizveš někoho do služby, ale že někdo po tobě převezme ten štafetový kolík a tu boží vizi potáhne dál, takže je to takové jako silné téma pro nás. Romane, ještě jednu důležitou věc, když jsme spolu byli na škole, tak být pastorem bylo nejkrásnější zaměstnání na světě a kdo po něm netoužil, tak byl trošku divnej. Jo? No. Takhle si to amatuju. Dneska být pastorem je prostě kdo jako hrůza. Jo? A já si myslím, že my potřebujeme začít strašně pozitivně mluvit jako o službě. Že z nějakého důvodu během těch 10 a 15 let se větší zapojení v církvi stalo něčím negativním. A já pamatuju v roce 2000 na biblické škole, že prostě pokud jsem nechtěl, aspoň trošku jsem netoužil být biskupem, tak se mnou bylo něco v nepořádku. A je potřeba tuhle atmosféru prostě přinést. Jo? Já sám v Kolíně připomínám, lidi byli naštvaní, já už se na to zvykli. A každý měsíc přijdu a říkám, církev je nejkrásnější místo na světě. A pokud si v životě zažil něco jiného, je to v pořádku, je to, stane se to, ale jestli v životě o něco potřebujeme zápasit, tak je to obnovovat ve svý mysli to přesvědčení, že církev je nejkrásnější místo na světě. A já si myslím, že my potřebujeme prostě začít mluvit o tom furt do kolečka, že sloužit Bohu je to nejkrásnější na světě. Být pastorem, ve staršovstvu je prostě jízda, že to je
to je dobrodružství, že a myslím, že ten hlas jako úplně takhle nejde. OK, děkuju. Je někdo další, kdo by se chtěl na cokoliv zeptat nebo nějak třeba se vyjádřit, říct nějakou svou osobní zkušenost, tak je čas. Já bych se konkrétně zeptala na to, jak mluvit teda pozitivně o té službě, protože mám pocit, že čím více mluví o službě, tak lidi ještě více jako se vzdalují tomu chtít sloužit. Jako nějakou konkrétní příklad nebo radu? Řeknu asi, jak to funguje mně a myslím si, že každý nacházíme svůj prostor, ale souvisí to s tím, že asi já jsem motivátor. Jo? Některé věci se špatně kopírujou od člověka, který má obdarování, ale já prostě s Bohem hledám, jak použít svoje silné stránky a ten můj rozměr je, že se odlím nad konkrétníma lidma opravdu třeba týdny, měsíce, a zvažuju, jo, co jsou ty silné stránky, k čemu ho Pán Bůh prostě by mohl použít. A pak za těma lidma jdu a někdy třeba dvakrát ročně konkrétně, někdy třikrát ročně a s tím člověkem vedu jako rozhovor, jo, co prožíváš, co ti Pán Bůh říká. Vždycky se zajímám ne o toho získat pro službu, ale mě zajímá v člověku jakoby rozhořet vášeň pro Ježíše. Jako, co ti Pán Bůh říká, to by nic neříká, nevadí prostě, co s tím uděláme, chceš to, chceš, aby tobě Pán Bůh mluvil, oslavuje tě Bible, já se snažím lidem ukázat, že jsem tam pro ně, aby jejich víra prostě, wow, byla něčím, co je bude avit, protože pokud lidi nehořejí pro Ježíše, tak jakákoliv služba je vlastně pruda, úkol a tíseň, ale takže snažím se v člověku ukázat, co mu Pán Bůh dal, snažím se, aby on to dokázal pojmenovat a když to spolu hledáme třeba měsíc, půl roku, rok, tak tam přijde nějaký moment, kdy mu řeknu, ty brďo, a nechtěl bys třeba převzít tady ten úkol, nechtěl bys si vstoupit do tohohle, třeba teďka mám kamaráda, co uvěřil před rokem, jo, od ho nebavila číst Bible, říkali jsme si, co s ním. On má hrozně rád lidi, hrozně rád se s nima zdraví a převzal službu Welcome Teamu a vlastně zjistil, že ho to strašně baví a naplňuje a teď lidem vysvětluje, jak církev funguje a on přišel říkat, já vlastně nevím, jak toto funguje. Jo, ale protože našel svoji radost v církvi, tak najednou skrz to jako začal růst. Takže, znova to řeknu, snažím se v člověku najít, co k němu Pán Bůh mluví a teprve potom hledám, jak to, co zjistil, uplatnit v té praxi, ale ne říkat lidem, máme tady potřeby, připojte se do týmu, to prostě nefunguje, nebo mám ten pocit, že to nefunguje, obecné výzvy. Takže nevím, jestli jsem úplně pomohl, ale řekl jsem nějaký svůj styl, no. Musí to být vždycky autentický, no. Děkujeme. Je fakt, že podle mě hodně pomáhá i to, že lidé, které jako motivujeme do služby, tak někdy mám pocit, že v církvi je to pak bráno automaticky, jo? Že to, co dělají, to, co tomu věnují, to, co tomu obětují, že taková automatika, jak Martin během toho vyučování mluvil o chválení, o pochvale, o poděkování, tak je fakt, že třeba my máme ve sboru zvukaře a já pokaždé i chválíčům, komukoliv dosloužil, tak po každé bohoslužbě přijdu a podám ruku jako s tím, že poděkuju, jo? Že to udělal, že sloužil dneska a kolikrát prosím říkají, už nám neděkuji, jako my to děláme rádi, ale myslím si, že je to něco, co aniž si to někdy uvědomíme, je právě jakoby to ocenění, je ten takové to palivo pro mnohé. Jako, jo? Jo? Samozřejmě jsou takový ti zbožní, kteří vám řeknou, to já ne, to musíš vzdávat chválu, poděkuj Pánu Bohu, jo, a přitom jsou rádi za to, že jsi je pochválil, jo, ale musí se zachovat jako korektně, že jo, v té pokoře, ale je fakt, že Bible říká dělník je hoden své mzdy a u mnohých je to právě to, že si dáme tu práci, že je ohodnotíme,
pozbudíme, poděkujeme jim za to, co pro Pána Boha dělají. Že mnohdy Pán Bůh je, tak to potěšuje, že má z toho radost. No. Tak je nějaká další otázka, něco dalšího, co by vás zajímalo? Já tady jenom vidím Soňu Raufusovou, ty jsi aminka od Terky. Nebo, no, jsem. Tak já jenom musím pochválit, že Tereska je úplně úžasná dívka, kterou jsem měl možnost zažít v Christfestech a teď ji vidím v Brně. A je takové rčení, takovou Teresku bych chtěl mít každý, tak jenom taková zpětná vazba pro maminku. Děkuji moc a já jsem strašně šťastná, že ji mám. Díky Pánu. Jo. Tereska je právě jedna z těch, která když přijede do Roudnice za náma, tak máme hodně moc možnost prodiskutovat věci kolem církve, kolem společenství. Dává nám takovou zpětnou vazbu hodně a za to jsem strašně moc ráda. Samozřejmě i ti ostatní naši náctiletí děti, ale Tereska tím, jak prošla různýma věcma a viděla různé věci a zažila, tak si toho moc vážím, když řekne, co je blbě a když řekne, co je třeba, co se jí líbí. Takže za to jsem moc ráda. Skvělé. Někdo jiný má nějakou otázku na Martina? Nevím, Dané, jak na tom časově. Dobře. Jo, já myslím, že je fajn. Ještě klidně se může někdo zeptat. Jo. Tak jestli nikdo nemá, tak já mám otázky. Mě by zajímalo, Martine, když jakoby se díváš po nových lidech do určitého týmu, jaký je to jakoby tvůj jako proces nebo zaběhlá rutina, jako modlíš se, postíš se, mluvíš s lidma, hledáš, jako jak vypadá to tvoje hledání nového člověka do týmu, potažmo do staršostva, kamkoliv, jako jakým procesem procházíš ty jako hlavní vedoucí? Si vypíchnu pár věcí, které si uvědomuji, že dělám vědomě. Jednak to dělám pomalu, že si někoho vyhlídnu a pak o tom diskutuju 3, 6, klidně i díl, 9 měsíců, že se jako předpřipravím, třeba když si člověk do staršovstva, tak to dělám rok dopředu. Jo? A pak, takže to je první bod. Druhý bod je, že vytvářím společné vlastnictví, že se pradím. Chci, aby všichni jsme v důležitých rozhodnutích mohli spolu diskutovat. Takže třeba do staršovstva půl roku diskutuju s nějakými staršími, konkrétně s tím člověkem. Všechno je to pomalý proces, nikam nespěcháme. A chci, aby lidi mohli vyjádřit svůj názor. Když řeknu, chtěl bych do týmu povolat toho a toho člověka, co si o tom myslíte. Hodně mě zajímá jako názor druhých lidí. A je tam teda ten pocit vlastnictví, že lidi můžou říct svůj nesouhlas a já to musím obhájit. Jo? Někdy řeknu, ale přestože že jsem tě vyslechnul, tak bych to chtěl zkusit, ale budeme dbát na ten tvůj názor a kdyby se projevil, tak na něj prostě budeme reagovat. Třetí krok je zkušební doba. Jo? Jakýkoliv starší nebo člen týmu, tam je na pozorování, na zkušební domu, rozkouká se a během té doby na různý pozice, to je různý čas, tak může on i mi říct, všechno je to dobrovolné, říct díky, zkusil jsem to a nebudu pokračovat. Jo, já hodně kladu důraz na svobodu a zodpovědnost, takže mi nevadí, když ten proces je dlouhý, protože se na něj většinou dobře připravím. Samozřejmě se odlím za ty lidi, přemýšlím nad těmi dary, ideálně jim dám nějaký testy, třeba řeknu, hele, nechtěl bys si udělat nějaký test, přemýšlím nad tebou, co ti Pán Bůh dal. A pokud jsou to lidi mladší, tak jsou velmi ochotní, tam dál sleduju, jestli má ty konkrétní dary, sleduju ten duchovní život, jaký má.
a musím jako mít jistotu, že především jako miluje Boha a chce za ním jít. To je jako nějaký kritérium a to, že to každý projevuje různě, mi nevadí. Já jsem velmi tolerantní mezi různým projevům. Líbí se mi knížka Duchovní temperamenty, kde se ukazuje 9 stezek, jak člověk projevuje lásku k Bohu. A snažím se prostě toho člověka v procesu odporovat. Jo? Ukázat mu, jak ho Pán Bůh, jak projevit tu lásku k Bohu, a pak sleduju kompetence, jakoby proč ho tam chci. Splňuje ty kompetence, bude obohacením. A ten čas, ta společná diskuze, třeba teď povolávám člověka, kterýho lidi nemají rádi. Jsem zjistil. A já jsem zjistil, že ho nemůžu ovolat, i když už jsem ten rozhovor začal i s ním, ale řekl jsem si, že udělám odbočku a budu s tím člověkem mluvit o tom, proč jeho pozice není silná, nebo proč není oblíbený. A prostě si beru, že to bude nějaká půlroční, roční odbočka, a protože ten člověk je citlivý, tak mám naději, že příští rok třeba se posune a budu od ostatních chtít, aby to reflektovali, pokud bude co reflektovat. Děkuju. Dobře, tak... A ještě teda sdílím, co po těch lidech opravdu chci. Jo? Třeba říkám, že dodělávám ty popisy služby, je to pro mě velmi nepříjemný, ale ty lidi na to strašně pozitivně reagujou. Jo? Když jim řeknu, chci, aby si po té zkušební době na jeden rok zkusil službu, která bude znamenat to, to a to, tady to máme napsané, můžeme se tomu vrátit, to zjišťuju, že velmi pozitivně na to lidi reagují, že ví, co se od nich chce. Díky. Tak někdo další ještě by měl nějakou otázku, chtěl se na něco zeptat? Tak děkuji, já se omlouvám, já jsem se ještě nerožil, tak už to nebudu na ten konec dělat, ale než se s váma rozloučím a než vás pozvu na příští seminář, tak bych vám chtěl říct takové slovo, které jsem prožil od Pána Boha, zkuste si to rozsoudit a to. Ale když jsme se spolu modlili a přemýšleli jsme i nad tím dnešním tématem, tak jsem měl pocit, že Pán Bůh nám chce říct, že nehledám dokonalé, ale upřímné a opravdové. A že nás chce ujistit v tom, že má obrovskou radost z toho, když jsme ochotní říci, tady jsem, pošli mě. A chtěl bych, aby to bylo pro vás povzbuzením v té službě, kterou děláte, a vězte, že Pán Bůh se raduje z toho, že jste ochotní stát v první linii, mnozí z vás, a že tam nestojíte sami, že Pán Bůh je s váma. A to je to nejlepší, co můžeme v práci na Božím díle zažít, když víme, že on je ten, který nás předchází a my můžeme jenom vstupovat do těch věcí, které on připravil. Takže ne dokonalost, ale upřímnost a opravdovost a růst potom. Díky tady těm dvěma hodnotám pak roste, protože Bůh nás mění a my jsme k tomu ochotní, anebo mění ty naše spolupracovníky. Takže buďte tím povzbuzení a já bych vás chtěl pozvat na příští seminář, který budeme mít 15.6. Bude na téma vytrvalost ve službě a máte se na co těšit, bude vyučovat Jiří Šrom, který je pastorem v Plzni a je to člověk, který založil několik sborů a žije tím, dýchá tím, má proto obrovské srdce a je to opravdu člověk, aspoň z mého pohledu, my se známe taky roky, který je vytrvalý ve službě a je povzbuzením pro mě, když jsem někdy byl i v jeho sboru, nebo jsme tam zavítali, tak vždycky byl velmi otevřený, tak se na to moc těším. Udělejte si určitě čas a mějte požehnaný večer. Přeju vám mnoho úspěchů na Božím díle, úspěchů, které přinesou slávu Pánu Bohu, ale taky nějakou čest i vám, protože věřím tomu, že Pán Bůh si váží těch věcí, které pro něho děláme. Takže mějte hezký den nebo večer. Martine, tobě ještě jednou moc děkuju za službu a za sdílení. Ať vám Pán Bůh žehná v Kolíně, ať se to všechno jako daří, tak jak ti to položil na srdce.
A mějte se moc hezky, rád jsem vás viděl a věřím, že i ten příští týden, nebo to je vlastně za 14 dnů, to pro vás bude stejným pozbuzením. A třeba se někdy v budoucnu potkáme, buď na konferenci, která bude, myslím, 20. listopadu, že jo, kterou plánujeme, Dané, tak se možná tam uvidíme spolu, ale ty informace ještě dostanete. Tak mějte se moc a moc fajn. A to je ode mě.